Dobrý večer, vážení rodiče, babičky, dědečkové, kamarádi, všichni milí příbuzní, známí, co jste přišli podpořit náš koncert dětí, vánoční klavírní setkání. Tak máme začátek. Sešli jsme se to trošku v menším počtu, zároveň nám hned 4 čísla taky během dneška ještě stihly odpadnou. Tam jsem řekla takový vzor, té svíčky se šíškou, který to zhruba jsou. Můžu vám to případně i říct. A děti vědí, jak se mají chystat, takže bohužel nám odpadá pro nemoc číslo 2, 3, 10 a 11. A zpestření bude číslo 15, neboť taky Anitka onemocněla, ale jelikož ještě minulý týden stihla nahrát svůj skladbu, tak by byla moc ráda, kdybychom ji tady dneska aspoň pustili, i když to nemůže být osobně, tak jestli uděláme takový experiment a jste pro, tak bychom si jedno číslo pustili a vylepšili ho třeba nějakým videoklipu, kdyby tam přidali i nějaké fotky a tak. Tak můj manžel to pak bude tady promítat pozadí. Takže já myslím, že dneska budeme možná do hodin hotový. Myslím, že zhruba představu časovou. No a začneme opět úvodní písničkou a tentokrát jsme vybrali méně známou. Slyšte, slyšte, Pastuškové. Tak prosím všechny odvážné děti, co se tím na začátku zazpívat, jdeme na úvodní místo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Užijte si ty svátky a brzy zase někdy na shledanou.